večer, dámy a přátelé. Vítejte na legendární třetí Mad Monk Party. Já jsem Petr a budu to tady dneska moderovat. V rychlosti jenom, než začneme volat tady ty trouby, které ještě nic netuší. Tak co nás teda vlastně čekáme, čeká? Čekáme ještě na grafiku možná, ale bude to takzvaný subomat, což je bohužel pro některé vědomostní soutěž. A sakra! No, pro mě by to bylo taky, proto jsem rád, že jsem moderátor, já mám ty odpovědi na notebooku, ale budou to tři týmy po čtyřech a nebudou bojovat o nic menšího než Gifted Subby, co jiného by chtěli. Ano, přesně tak. A ví účastníci, kteří se budou účastnit, že se budou účastnit, nebo vůbec se to teď dozví? Vůbec nic neví, netuší a my je teď zavoláme. Poprosím na pódium k tomuto stolečku tým číslo jedna. Agrelus, Live Oliver, Kleina a pláne bože, přečky to ty, radši to posuníme, no. Ha! Pepa! Artik, si pojď sem, zpátky. Běž na tým číslo dva. Tým číslo dvě, prosím, pozor. A rovnou už přicházejte ke stolečku číslo dvě. Herdin, Sterak, Patrik Tury a Flowey. A tým číslo tři, Duklok, Checkloud, Astatoro a Marty, prosím, ke stolečku číslo tři. Děkuji. A já padám, užij si to. Ne, ty se počkej, jak ještě vysvětlím ty pravidla, ještě se musíš zeptat. Jo. A jakýže jsou vlastně ty pravidla? Poprosím všechny, aby se podívali na plátno. Opakuju, je to vědomostní soutěž. Vzali jsme si trochu inspirace z jednoho nejmenovaného pořadu. Jak můžete vidět, máme pět témat a u každého tématu je pět otázek. Můžete získat jeden sub, dva suby, pět subů, osm subů nebo 10 subů. Samozřejmě, čím více... Look at this dude. Bude to probíhat následovně. Jeden tým začne, vybere si otázku. Ale to neznamená v prvním kole, že na ní budou odpovídat oni. Máte tlačítka a po přečtení otázky, kdo jako první zmáčkne tlačítko a objeví se světlo, odpoví na otázku, pokud je to špatně, dostane prostor někdo z dalších týmů. A pochopitelně můžete jít do mínusu. Je to jenom na vás. Twitch, 8 nebo 2, co myslíš? 8, Twitch za 8. Gratulace, máte zlatou tabletu, což je překvapení. Nemusíte odpovídat na otázku a okamžitě máte na kontě 8 subů. To je RNG jak debil, co to je, ty vole? Kdo to vymýšlel zase? Jen bych chtěl připomenout tým číslo 3, že už opravdu hrajem. Vybíráte tým číslo 1. Vybíráme Twitch za 10. Za kolik milionů dolarů koupila americká společnost Amazon platformu Twitch? Máte toleranci 100 milionů dolarů. Voj, kdo byl první? Zelení. Byla to miliarda? Prosím? Miliarda dolarů? Miliarda dolarů je v toleranci. Gratulace. Yes. Let's go, pane, Kerry. Vybíráte další otázku? To zkusíme, jo. Gaming za 5. Gaming za 5. Které dvě hry prodaly více kopií než GTA 5? Řekněte alespoň jednu. Kdo byl první? My. Zelení? Minecraft. Prosím? Minecraft. Výborně, je to vaše. Vyberte otázku. Vybereme, tak pojď. Astatoro. Maturita za 5. Neočekávám tým číslo 1, že odpovíte. Kde v těle se nachází kost jazylka? Pokud to chcete, ne. I latinský. Já jsem akože zastavím celkom v prdeli, lebo to je po česky, chápeš? My jsme úplně mimo. Ako sorry, my nemáme jazylku. Nebojte se, jazylku? I vy tady máte. Čet, potřebujeme pomoc tady chatu. Máte. Tam je los háčkem, Dušana. Ale proto čtu latinský název. Kdybys mě nechal domluvit, Duško, tak řeknu latinský já název. Já se ti ospravedlňujem, prepač, pojď. Kde v těle se nachází kost jazylka, latinsky os hyoidum? Duško, no, víš, co to je? Vůbec netuším, já jsem to nezmačkoval. Tým číslo 3 vybírá otázku další. 32. Prosím? 32. Twitch za 2. Twitch za 2. Twitch za 2. Ve kterém roce se narodil světoznámý švédský streamer Sebastian Forsenfors, tolerance 3 roky? Ano. Ne, to je úplně špatně. Která hra byla na Twitchi za rok 2020 divácky nejsledovanější? Já můžu? Byl jsi první? Jo. Tak říkej. Byl to Fortnite? Ne. O to je, tam je ten chytak Artix, what the fuck? Někdo další? To bylo chvilku.
GTA 5? Taky ne. Ani to není ono. Do třetice? Among Us? Ani to ne. Podle našich zdrojů je to League of Legends. Já jsem to vrátil. Nie, já to nepatrím, já jdu do piče. Já to tu Tým číslo 3 vybírá otázku. Iniciativní kurva. Počkej. Prosím tě, opakuješ nám, jak fungují ty prémie? Prosím? Jestli zopakuješ ty prémie. Vy chcete prémii? Ano! No počkej, jak to funguje, Daisy? Moment. Ano, vy máte nárok nyní na prémii, což je speciální otázka, no, na kterou můžete odpovědět pouze vy. A pokud ji uhádnete, můžete si vybrat. Buď si odnesete jistých 20 subů pro vaši komunitu, anebo použijete 20 bodů. Takže prémie, prosím, Twitch. Jaké procento diváků na Twitchi se narodilo s mužským pohlavím? Tolerance 15%. 70. Můžem upřesnění jako all time. Všichni diváci. Jaké procento diváků na Twitchi se narodilo s mužským pohlavím? Tolerance 15%, což vám dáváme velkou toleranci. Dobře, 70. Tak 69%? Tak, let's go, let's go. Je to trošku mimo, ale je to v toleranci. 81,5. A my si zatleskáme, lebo jsme ano. A chcete 20 jistých subů nebo 20 bodů? No povedz co. No tak jestli postupují dva týmy, tak chceme... Co? Chcem body. Máme body, nevybere čo? Máme body, ne? Máme? Dobre, tak daj. Já si myslím, že Dušan těch 20 subů uvítá. No mě už jsou úplně super. Ale tak vezeme body, proč ne? Let's go. Berete body, ty se vám budou hodit v dalším kole, takže no, připište 20 bodů. Jdeme vyberat rovno. Daj, vyberáte všechno. No, tak já bych som najradšej dal Maturita za 10. Dej to. Maturita za 10. Kdo je autorem knihy Rozum a cit? No a teraz, chat, poprosím vás. Musíte se činit. Twitch chaté, pokud nás slyšíte, tým číslo 3 potřebuje vaší pomoc otázkou, kdo je autorem knihy Rozum a cit. Máte 30 vteřin na odpověď. Tak to daj do piče. No. Jane Austenová, OK. Nikdo to ještě, jak to ještě nikdo nestlačil? Super. OK. Jste pokřený odpovědět? Tak ta Jane Austenová. Chat má opět pravdu, ne? Yeah, go! Nejlepší chat. Až jste překvapen, co se to s váma děje. Vybíráte další otázku. Vybíráte další otázku. Tak my poprosíme teda tu prémii. Asi, zase. Prémie maturita může být vaše. Který jediný sval v lidském těle je upevněn pouze na jedné straně? Ježi, what the fuck. To je jenom pro ně. To je prémie. Doufej, že tě neslyšeli. Doufej, že tě neslyšeli. Vaše odpověď? Zadelní sval, prej to bylo. Tak to zasvětím. Dobrý, tak je to jako 0-0, tak zkus. Nemusíte svítit. Já nevím, absolutně, počkej. Jediný sval v lidském těle upevněný pouze z jedné strany. Potom. Vaše odpověď? A Statoro měl nějaký nápad, tak zkus to. Srdcový? Tým číslo 1 přijímá nějaký nápad? Ano. Jak? Je to jazyk. Nikdo nic nestrácí. Vaše otázka zní, jaké je třetí největší město na Slovensku podle počtu obyvatel? Tady se to hodilo zrovna týmu číslo 3, ale je to za prémii. Košice? Je to Prešov. 26. Které dva státy mají jako jediné čtvercovou vlajku? Švýcarsko. Ano, a? Vážně? Hele, nevíme, Vatikán zkusíme. Ne, je to správně! Je to Švýcarsko a Vatikán! Ty jsi typnul z 200. To bylo po limitu 5 vteřin, ale. Wow, tak tohle to je napínavé. A Statoro, let's go! Pane, čaute, čet. Vítaj. Rád ťa vidím. Pogísek. Zipu. Zipu. Dámy a páni, toto je drink Cosmopolitan. Tretina vodky do nádoby. Tretina vodky. Ako si na to s vodkou?
Určite? Dobre, tretina vodky. Ja neviem, koľko je polovica v tomto pohári. My tam koľko dala? Dobre, to bola tretina. Drop limetkového džusu, lime juice, ten tu bol niekde, týchto. Ten. Dropol som to niekde mimo, ale... Drop brusnicového, cranberry. Tak to tam mám už ready. Triple sec, to je nová ingrediencia. Triple sec. Predstav si, dámy a páni, triple sec. To je čo, drop? No, daj to tam, daj to tam. Tak nech ti ulejeme, nie? Tak nech píše. Shakeovať 10 sekúnd. No tak ideš, pane Astatoro. Pane Astatoro. Ja som rodený barman, kam je. Hej? Be my guest. No to ja to. 10 sekúnd. Počkej, lepšie, lebo to strieka. Dá to čísať. Koľko dole. Ale ako ide, ani kvapka, aha. Za hlavu, pomer. Oj! Okay. 5, 4, 3, 2, 1, bicaky, však on je aktívny športovec. No a teraz môžeš nám rozviesť. Jak sa z toho dymilo, videl si to? Však vyjsme. To vyzerá taký fancy drink, vieš, taký ružovkastý. Kozmopolitan. Dobre, pane, nezabudnite. Tak buďte náš guest a dajte si ako prvý. Tak na zdravie. Na to, že? Na tvoje. Na zdravíčko. Dobre. Fuck! Kano, tu nejsi vôbec zlo. Tri strok normálne. Také košické. Silné. Kano, ty koko. Ty nás ojebal. Tam bolo trošku veľa. Vláda ma znestriasla. Ty si nás normálne regulárne ojebal. Je to hrozné. Je to kešikovaní. Košický kanec. A v Košiciach sa inak pije, ako u nás. Tak ale prišiel z Malty, tak to nás dopíjal. Ja, aha. Je ready. To ti prišlo normálne, toto piť? No a. No a. Tak ďakujem ti, no, tak čo ti k tomu poviem? Krásne, barmani. Ďakujeme. Počkaj. Koľko bol tým drinkom do kopy? 7! Takže 6 bol dobrý. A sa to rovno bolo, iba preň to dobré. Pravda.